Tak co vás zavělo na podnikání na Amazonu, že jste přišel na ten možný? Pro nás je to vlastně úplně první jako setkání. Jsme vlastně přijeli z Plzně se podívat, že přítelkyně maminka jakoby o tom má knížku, tak jsme jakoby chtěli se s tím trošku blíž seznámit, jakoby, protože zamýšlím jakoby e-shop jako v Čechách a já jsem chtěl trošku porovnat jakoby ty rozdíly mezi tím, jakoby, který by bylo pro mě snažší ze začátku nebo z tohohle důvodu. Jakoby. Co stojí třeba na startování internetového obchodu tady v Česku? Zhruba. Kolik peněz je na to potřeba? No, já nevím, zhruba 50 tisíc třeba. 50 tisíc a to stačí? Myšleno jenom za ten jakoby, systém? Jakoby, já jsem vlastně přemýšlel nad tím, že bych jakoby, přeprodával vlastně věci z velkého obchodu, že bych vlastně skladem nemusel mít jakoby, úplně ty nejdražší položky. Takže na tomhle systému, že vlastně kamarád to takhle založil a celkem mu to funguje. Akorát je vlastně důležitý mít ten velký obchod jakoby někde poblíž jakoby vás, když vlastně potom potřebujete to řešit rychle, tak oni jakoby i vám to naskladní rychle, ale abyste pro to nejezdil třeba do Brna nebo takhle. Čím je třeba zase ten Amazon jiný tady v tom? Čím zase má výhodu podnikání na Amazonu? No tak každopádně to, že je to celosvětový, jakoby když se vám povede dobrý nápad, tak je to asi bylo dost rychlejší, si myslím, ten rozjezd. Přemýšlel jste nad tím třeba, kolik vydělává tak průměrný člověk, který má internetový obchod tady v Česku, a třeba průměrný člověk, který na Amazonu prodává svůj produkt? No, tak samozřejmě, že to je diametrálně rozdílný, si myslím. Jo, ono je to podobné jako celebrity. Prostě průměrný český herec má nějaký příjem, průměrný americký má taky nějaký, ale oba dva jsou úplně někde jinde. Jasně, určitě, tomu rozumím. Dobře. A jakou máte vizi? Teďka, to je vaše první podnikání, teďka, se kterým začínáte. A jakou máte vizi třeba, kam se chcete dostat za 5 let od teď? Za 5 let od teď, abych jakoby ten show aby fungoval jakoby sám o sobě, třeba už beze mě, to jakoby kontrolovat. Tak jo, tak skvělá představa o podnikání, tak ať vám to vyjde. Jo, tak ještě díky.